barva a jeho odznaky. Fjord je vždycky plavák, tady to vidíme taky. Fjord má vždycky tu černou linku, která se mu táhne vlastně od meziuší až po kořen ocasu. Můžeme tuto černou linku vidět i u Hucula, ale tam je to od kohoutku po kořen ocasu, tady to je až od meziuší, s tím, že ta hříva se zastřihává vždycky tak, aby ten prostřední černý pruh byl vyšší a ty světlejší teda byly nižší. Je to plemeno, které má nejblíž původnímu divokému koni tarpan a znaky toho divokého koni můžete vidět i na předních končetinách, kde teda jsou ty černý proužky, což je původní znak těch divokých.